Přeji krásné dobré ráno a vítám vás u mého dnešního vlogu. Já teda jsem se dneska rozhodla, že konečně natočím zase nějaký nový vlog, protože mám dneska docela hodně naplánovaných věcí přes den. Já vždycky začnu něco natáčet, ale potom během toho dne na to zapomenu a vlastně z toho pak nic není. Za 2 hodiny jdu na pohovor, potom si asi půjdu dát domů oběd a pak jdu do jednoho ateliéru, protože včera mi volala jedna paní, že mě našla na LinkedInu a že by se mě ráda zeptala, jestli by se neměla zájem vyučovat malí děti, který vlastně se připravují třeba na studium fotografie nebo prostě chodí na zájmový kroužek fotografie a jestli by se neměla jako já zájem je učit, což mě to udělalo strašnou radost, protože jsem vždycky přemýšlela nad tím, že by jsem byla učitelka, tak jako nad tím docela přemýšlím, takže za ní půjdu se podívat a pak odpoledne, ještě si nejsem jistá, co budu dělat, asi půjdu cvičit a to bude asi tak všecko. Každopádně já jdu něco dělat, aby jsem stíhala, takže si jdu dát snídaní, jdu si dát sprchu, budu se namalovat a u toho malování bych vám ráda povyprávila o mém Tinder rande. Byla to úplná katastrofa, takže se o to potřebuju jako podělit. Už jsem si udělala vlasy, jediný teda co, tak jsem měla zaplítaný co přes noc a dala jsem si suchý šampon do kořínku a to je celé. Opravdu vůbec nevím, kam tady mám ten telefon dát, jako aby jsem se mohla natáčet a u toho povídat. Nezbývá mi nic jiného, než to nechat takhle. Ale když si budu dělat něco na obličeji, tak budu prostě takhle a bude tam vidět úplný prd. Takže doufám, že to aspoň bude dobře slyšet, co povídám. Takže, s čím jsem začala? Každopádně, já jsem si teda stáhla Tinder, jo, s tím, že jsem jako si říkala, jo, tak jako odstěhovala jsem se do Česka po dlouhé době, nikoho tady neznám, nic tady neznám, žádný místa. Hlavně jako v Praze, když tady teď jsem, tak jsem si říkala, jo, tak třeba tady poznám někoho fajn, třeba mi nějaký kluk ukáže prostě nějaký místa a tak. No, tak jsem si jako psala s pár klukama a jeden se mi jakože fakt líbil. Přišlo mi to takový osudový, jo. Protože ten kluk mi normálně jakoby o spoustě věcech melhal, ale tohle doufám byla pravda. Každopádně mi říkal, že vlastně jakoby žil v tom městě, kde já jsem studovala v Anglii a že se vrátil do České republiky úplně ve stejnou dobu jak já, nebo nějak v ten týden. A že vlastně studoval na univerzitě v Anglii, ne teda na té stejný, ale na jiný, která byla prostě ve městě vedle. Takže jsem si říkala, to je hustý prostě, takovej fakt osud. A jsem naivní. No a my jsme si asi 2krát volali předtím, než jsme se jako sešli, bavili jsme se asi týden. A bylo to jako docela fajn, jo, já prostě nerada volám s lidma a u toho našeho hovoru mi to přišlo takový přirozený, jakože všechno v pohodě. A já jsem se ho jako ptala, co dělá, tak a říkal mi, že pracuje pro Zalando. A já prostě dělám jakože fashion photography, takže ráda fotím prostě modelky. Takže mi to přišlo takový jakože hodně velká náhoda prostě. No samozřejmě i jako začal, že mi prostě může jako se zeptat v práci, že by mi třeba mohl jako nějaký job jako dohodit a tak jsem jako za to byla mega vděčná, že jo, protože prostě kdo by nechtěl pracovat pro Zalando. A tak říkal, že se jako zeptá a on tam dělal prý nějaký marketing a spravoval jim sociální sítě. No, říkal mi, že vlastně bydlí v Praze, že tady má byt, nebo že tady má 2 byty a že tady má tetu, takže jezdí jako často do Prahy, nebo já myslím, že řekl, že jezdí často do Prahy. A pak vlastně, jak jsem se dozvěděla, že vlastně bydlí v Náchodě a že tam, řekl mi, že tam má svůj vlastní dům, ale že bydlí jakoby s babičkou, ale ten dům je prostě vedle a kdyby jsem jako potřebovala někde prostě bydlet, tak můžu jako tam. Takže to bylo takový hodně zvláštní. No a my jsme se pak jednou teda domluvili na tom, že za mnou teda přijde do té Prahy a když vlastně přijel, tak mi volal, jestli by se mu nedala adresu a že by prostě přijel ke mně. Podívejte, jak já si to vždycky oplácám, tu řesenku. Že si by mohl prostě přijet ke mně domů a dát si tam věci. Tak jako jelikož by na něm nepřišlo jako nic divného, tak já byla taková jako jo, tak dobře prostě. Dala jsem mu moji adresu a on teda jako přijel, tak jsem ho vzala jako domů, ale prostě táhnul batoh a tašku, tak jsem si říkala, tak asi zůstává jako v Praze, že jo, protože jsem myslela, že tam bydlí.
No a pak jsme se teda bavili o tom, jako co budeme dělat a on teda, že je mu to úplně jako jedno. Tak jsme si říkali, že zajdeme jako na jídlo a na kafe. A já jsem mu říkala, no a v kolik jakoby máš v plánu jet zpátky? A on na mě, no já jsem jako myslela, že tady spím. A že to asi jakoby ne prostě, nebo jsme se na tom vůbec nedomluvili, tak jsem s tím nepočítala. Tak jsem si vymyslela, že prostě přijede můj spolubydlící, který mu prostě vadí, že tady jakoby někoho mám, protože tenhle byt není můj, ale vlastně kamarád mi ho pronajímá a má tady spolubydlícího, takže jako je to pravda trošku, ale jako vymyslela jsem si, že přijede, že prostě to bylo divný a nevím, jestli bych si takhle u sebe někoho nechala. Nebo hlavně jsem s něj měla občas takový divný pocit, když jsme se o něčem bavili, jak kdyby lhal o nějakých věcech, o kterých jsme mluvili v tom hovoru, a jak kdyby si nepamatoval už, co řekl, a pak to na sebe prostě nějak nenavazovalo, no. Tohle je, když tak nejlepší krém, jaký jsem si v životě koupila. Jo, je to od Havlíková apotéka. Jo, organická apotéka, krásná slečna a fakt je skvělej. Normálně mi to strašně pomohlo s akné. No, tak on se vlastně potom hrozně urazil, že vlastně u mě nemůže spát a já jsem říkala, no tak máš tady tu tetu, ne, tak můžeš jako být u ní a nevím, jestli jsem to zmínila předtím, ale prostě říkala, že to má tetu a že to má 2 byty. A nebo jsem jako říkala, no nebo tam máš prostě ty byty, že jo, v té Praze, tak tam jako by můžeš zůstat, ne? A on, no víš, já tam teďka jako být nemůžu a té tetě jsem to nedala jako dostatečně vědět dopředu, takže tam prostě taky nemůžu zůstat. Já jsem se na ní tak podívala a říkám mu, mě jsi to jako dal dostatečně vědět dopředu, jo? A on byl potom prostě hrozně uražený a šel jakože na záchod a já jsem z něj prostě měla hrozně divný vibe pořád. No a šla jsem potom napsat kamarádce jakože na Snap, jestli by mi mohla prostě napsat na Messengeru, že prostě jdou na nějakou rodinnou večeři a že jsem je dlouho neviděla a jestli bych prostě nešla s nima. Tohle taky byla trošku pravda, protože ta kamarádka se vrátila z Anglie a já mám s její rodinou hrozně dobrý vztahy. No a tak mi teda kamarádka napsala a on potom přišel z toho záchodu, já jsem mu to jako říkala a on prostě, víš, to jsem jako nemusel ani jezdit, já jako nechápu, proč mi to neřekla, že chceš být s někým jiným. A já byla taková jako, ale teď máme prostě asi 6 hodin. Jakože já mám prostě celý večer, nebo celý den čas, jenom potom večer jdu prostě na tu večeři a já jsem jako nepočítala s tím, že on tady jako zůstane, nebo že tady prostě zůstane u mě. A on jakože, no tak jo prostě. No a tak jsem se ho potom ptala, v kolik by teda jel a on mi říkal, no víš jako, já nevím, co mám teďka dělat, protože mě prostě nic nejde, poslední vlak mi jede za hodinu a já že A on říkal, že prostě chudáček musí spát někde na vlakovém nádraží a že neví, co si tam počne a já není, jo, tak já se ti podívám na IDOS. Tak jsem se šla podívat na IDOS, kde jsem teda našla, že mu to jede každou hodinu. A tak jsem mu to ukazovala a říkám mu, ale teď prostě máš tady hodně spojů. A on, no ale víš, já jako nechci prostě přestupovat někde. A já úplně, no a tak jako když nemáš jinou možnost, tak je to snad lepší, než spát někde jako na ulici nebo na vlakáči. Takže prostě bylo absolutně jasný, že se mnou chtěl jako jenom vyspat, nebo prostě chtěl u mě přespat. A určitě se mnou chtěl jenom vyspat, protože prostě potom já jsem jako říkala, no tak co, půjdeme prostě někam do nějaký té kavárny nebo někam jako do centra. A on, no a jako nemůžeme zůstat ještě chvilku u tebe a povídat si. A že, no tak jo, no. No, tak jsme byli chvilku ještě u mě, samozřejmě se prostě furt něco snažil na mě. Já jsem z toho byla úplně nervózní, začala se mě prostě vyptávat, jak to mám ráda, jo, bavit se prostě o hodně soukromých věcech. A potom jsem mu teda řekla, že se prostě tady o těch věcech jako bavit nechci. A on byl furt takový, jako furt prostě, i když viděl, že já jsem jako neměla absolutně zájem, nechtěla jsem, aby se takhle choval, tak to bylo úplně jedno, furt mi prostě chtěl dávat ruku kolem ramena, on byl takový jako, že no tak si za mnou sedni, nebo prostě pojď si na mě sednout a já nechci, aby si byla tak daleko ode mě. Když vidíte, že ta holka nemá zájem prostě, nedotkne se vás prostě nic, tak
asi nemá zájem. A nebo asi jako snad bylo poznat, že ho tam jako úplně nechci, když najednou jsem řekla, že ta kamarádka, že prostě jdu na nějakou večeři a na mě muselo být poznat, že se necítím komfortně, takže jsem z toho byla prostě naštvaná. Úplně si říkám, jak ten člověk vůbec přemýšlí. Hej, normálně jsem si zapomněla štětec. Nevím, jak se mám teďka dát bronzer. Okay, dám si ho prstem, podle mě to absolutně nerozetřu. Takže si ho dám úplně malinko. Ach jo, to není možný tohleto. No potom jsme šli teda do té kavárny. Šli jsme do kočičí kavárny, protože prostě I love cats so much. Ta kavárna byla hrozná, jo? Nedoporučuju kavárnu na... Bylo to u tančícího domu a nebyla prostě dobrá. Nebylo to tam hezký, bylo to, jak kdybychom přišli k někomu do sklepa. A vlastně se to tam platilo na hodinu a řekli nám, že ať si vezmeme papučky, dali nám prostě nějaký papuče. A šli jsme si tam sednout a že se jako máme obsloužit sami, jo? Že tam mají jako kávovar, nějaký sušenky a ať si jako posloužíme sami. No, tak jsme si potom jako normálně povídali, to už byla docela v pohodě konverzace. To je asi jako celý, pak jsme prostě šli k nám, jako on ani nechtěl jít na nějakou večeři, protože říkal, že prostě nebo na nějaký jídlo, protože říkal, že by radši byl se mnou, takže se furt snažil jako nacpat do toho mýho bytu. Já jsem z toho byla absolutně jako annoyed. A tak jsme šli teda potom ke mně, kde to na mě pořád prostě zkoušel. A pak teda jako jsem mu říkala, že už by asi měl jet, že já potřebuji prostě jet za tou kamarádkou a že mu potom pojede ten vlak, tak aby to stihnul. No a pak mi každý den volal vlastně na telefon, měla jsem třeba 10 zmeškaných hovorů. A já jsem mu to prostě nechtěla brát. Za prvý jsem mu řekla, že nerada volám. A za druhý jsem mu teda chtěla říct, že jsem se úplně necítila jako komfortně, že prostě I'm done with this. Chtěla jsem mu to říct nějak jako hezky. No tak jsem mu to potom jednou vzala ten hovor a říkala jsem mu jako, že to úplně nevidím, že bychom se ještě měli vidět. A on jakože, no víš, já jsem ti stejně volala jenom kvůli tomu, abych ti jako řekl, že se mi prostě nelíbíš a od té první chvilky, co jsem tě viděl, tak by jsem s tebou nebyl. Já jsem z toho byla úplně v šoku a říkala jsem si, že jsem asi hodně ublížila jeho ego. Prostě tohle je fakt poprvé, co se mi něco takového stalo. Poslouchala jsem hodinu mluvil a když jsem začala mluvit já, tak mi řekl, ať mu neskáču do řeči, že to chce jenom dopovědět a že si se mnou povídá, i když to nebylo povídání, ale prostě tam na mě začal nějakou psychologickou analýzu mojí povahy a jak se chovám a že jsem emotionally unstable, jako nejsem na tom nejlíp, ale prostě jsem nechápala jako jeho monolog, který vedl fakt hodinu. A na konci toho hovoru mi řekl, no víš, jako, ale kdyby si chtěla být jako friends with benefits, tak mi to asi jako nevadí, tak nad tím popřemýšlej. Skončili jsme ten hovor, já jsem pak jakoby nadále ignorovala jeho zprávy a on mi furt psal, že se mnou potřebuje mluvit. Volal mi furt každý den. A já jsem psala, že nemůžu. A on mi psal, no ale týká se to prostě nějakého biznesu. On mi taky říkal, že nějaká jeho teta se strejdou, tak mají svoji vlastní značku oblečení a že jsou někde v nějaké jiné zemi, v nějakém Peru nebo něco. A že to budou rozšiřovat tu značku do České republiky a potřebují fotografku a někoho, kdo se o to bude starat. Takže mi furt říkal, oh, it can be yours, it can all be yours. A že, OK. Moc jsem tomu nevěřila, protože fakt spoustu věcí, co mi řekl, prostě nakonec podle mě absolutně nebyla jako pravda. A tak mi prostě furt psal, ať mu to vezmu, že prostě mi to potřebuje říct, že potřebuje fotografku. A já jsem psala, že jako nechci. Pak mi další den psal, že jede do Jihlavy, protože jsem od Jihlavy. Já jsem mu teda řekla, že jsem z Jihlavy. A tak mi psal, že jestli znám nějakou terku. Napsal úplně random nějakou terku z Jihlavy. Tak jsem psala, že asi neznám žádnou terku. A psal mi, že tam jako za ní jede prostě na rande, ale jestli se potom nechci vidět, nebo jestli u mě nemůže právě zůstat. Tak já, že jako to asi ne prostě, napsala jsem jenom no. A my jsme se když tak celou dobu bavili jako v angličtině, jo, protože sice byl Čech, ale říkal mi, že žije v Anglii od 3 let, takže jsme mluvili prostě celou dobu anglicky. Takže jako zase řešit drama v angličtině bylo úplně skvělý. I was enjoying it so much. No a jako nějak to tím skončilo, že jsem ho prostě jako ignorovala a on mi potom napsal, on si mě potom bloknul na WhatsAppu, protože jako mi napsal poslední zprávu, že prostě ať mu nepíšu, že jsem prostě hrozný člověk a že se ještě ke mně choval docela hezky na to, jak já se chovám.
A pak mi začala psát SMSky, kam mi taky napsal, že si mě blokne a že si mě zařadil into the bin category už od začátku, co jsme spolu mluvili. A furt se mě snažil hrozně zhodit a řekl mi, že prostě stejně potřeboval jenom fotografku a chtěl mě jakoby využít a že prostě se mu nelíbím. A já, že... Nice. Ne, fakt, jako, bylo mi z něj špatně, protože mi vadilo, že jako ví, kde bydlím a byla jsem z toho jako nervózní. Ale já jsem to přežila, takže si dávejte pozor na takový kluky, i když se to jako nedá ani poznat, jestli ty lidi jako lžou, když je nepoznáte v reálu. To bylo asi všechno, co jsem vám k tomu chtěla říct. Make-up jsem si taky udělala úplně jednoduchý. Včera jsem si barvila obočí, takže obočí si nemusím malovat. A that's it. Make-up nic moc tady toho jako nemám v Praze, takže je to hodně takovej ten, jak se tomu říká, make-up, no make-up. Yeah. No, potřebuji si dát nabít telefon, protože určitě budu potřebovat mapy, tak ať ho mám nabitej. A ještě k tomu, jestli chci teda nahrávat jako nějaký vlog during the day. Ok, já se tady zapojím, nevím, proč jsem se to nepoložila někam. A každopádně mám dost času, tak jsem si říkala, ať to nemusím potom říkat někde v městský, kde mě ani nebude slyšet. Tak jsem si říkala, že řeknu, na jaký pohovor vlastně jdu. A hlásila jsem se na fotografku do České televize. Volali mi, že se jim moje CVčko moc líbí a moje portfolio, ještě jsem jim teda musela něco doposílat, což mi vůbec nevadilo, protože já jsem i kvůli tomu portfoliu šla prostě dělat nějaký timelapse. Takže jsem šla dělat časozběry. Vzala jsem si foťák, stativ a šla jsem natáčet nějakou krajinu, jak se tam mění mraky. A jsem si říkala, I'm going to get this job. I will slay today. Už raz little snack. Nejlepší tyčinky na světě. To je fakt výborný. Já vždycky s ním tak 3 nebo 2. Já jsem si normálně chtěla vzít košili. A teďka je mokrá, jo? No to není vidět, ale je prostě mokrá. Protože jsem tady jedla tu svoji tyčinku a pak jsem šla na tu košili. A už měla jsem si to, tak jsem to musela jít umýt. Já nevím, jestli to bude vidět. Buď si vezmu tyhle šaty. K tomu si dám bílou košili. Jo, to si myslím. Já jsem chtěla si vzít jako sukni a košili, zastrčit si to jako do té sukně. Jenže prostě jsem si pak říkala, that's not really me. Jakoby, a ne takovouhle košili, já mám prostě ráda takový baggy clothes. Ale tam ta košile byla taková ta sekretářská, já jsem si říkala, nehlásím se prostě na žádnou administrativu, na žádnou sekretářku. Jdu na fotografku, takže si vezmu, v čem je mi pohodlně a co vypadá jako trochu elegantně. Takže asi si vezmu tohle. Ještě se trošku poupravím, vyžehlila jsem si to, takže yeah. A k tomu si vezmu asi jenom bílý Air Force a obyčejnou kabelku. Yeah. Ještě teda ukážu ten druhý outfit. A nebo si vezmu černý kalhoty. Ty jsou takový společenský, ono tam není vidět. A k tomu mám béžový tričko a bílá košile. Já nevím, no. Jakože je to asi víc společenský. I don't know. Fakt teďka nevím, co na sebe. Jsem viděla nějaký tutoriál na to, jak se tohle stylizuje, ale vůbec to nepamatuju. Tak teď nevím. Jdu se na sebe podívat do zrcadla a rozmyslet si to. I really don't know what to wear. Tohle je docela hezký. Hlavně by mi nebyla zima. Proč to je rozostřený? I don't know, jdu napsat kamarádce. No tak já jsem si ještě udělala rytěnku, nebo pusu, nevím, jak se to říká. A vzala jsem si ty šaty, mám teda Air Force, kabelku a that's it. Běžím na Městskou a jedu na Kavčí hory. Peace. No, já už jsem tady na České televizi a vůbec nevím, kam jdu, do nějaký budovy s modrýma oknama, podle mě to tamhleto. Yeah.
No, já už jsem dorazila na tu jedničku a teďka tady čekám na slečnu, co mě má vyzvednout na recepci. Normálně cestou jsem potkala moji kamarádku, jakože hodně dobrou kamarádku. Tak jsme se potkali prostě v Městský a říkala, že jde taky na Českou televizi a ona je taky fotografka. A já jsem se na ní tak podívala a úplně, kam jdeš? Doufám, že nejdeš na Českou televizi. A ona, že jo, ale že tam jde dělat kompars. Takže jsem si říkala, tak to je dobrý, prostě v pohodě. Ale tak jako mě namotivovala a trošku mi to pomohlo. Já teď moc nechci nahrávat, takže a potom dám vidět, jak to šlo, tak mi držte palce. No tak už to mám za sebou. Myslím si, že jsem byla moc upřímná. Prostě dostala jsem prostě i nějaký kvíz na český celebrity. Já jsem nevěděla ani jednu. Jakože ani jednu. Takže jsem se za to extrémně styděla. Ale prostě já jsem tady nebyla 4 roky a na televizi se nekoukám. No nevím. Mám z toho divný pocit. Velice divný pocit. Já to nemůžu říct ani mamce. Čekám tady s hambou na svoje MHDčko. Ach jo, je mi to hrozně líto. Nevím, přijde mi, že jsem to zkazila. No uvidíme, jak to všechno bude. Já teďka pojedu domů, dám si něco na jídlo, pak se pojedu podívat za tou paní do toho ateliéru a pak se uvidím s kamarádkou, s tou, co jsem potkala v té městské dopravě, jak jsme spolu jeli prostě na tu Českou televizi. Já jsem tady přijela domů z toho pohovoru, udělala jsem si jídlo. Snědla jsem toho teda strašně moc, jo, protože prostě jsem si včera koupila nějaký dobroty v Lidlu a snědla jsem všechny, co jsem si koupila. Pak jsem si udělala kuře s rýží. A teďka tady jenom ležím a odpočívám, protože mě ten pohovor úplně vyčerpal. No já jdu teďka zrovna na metro a pojedu na Můstek a pak jdu do toho ateliéru někam, je to někde v centru. Ještě teda po cestě musím najít někde beršku, protože jsem si tam koupila košili. A potom jsem našla hezčí košili v Zaře, kterou mám zrovna na sobě, takže bych jsem to ráda vrátila, no. Protože prostě nechci, aby se mi 500 válila ve skříni a já bych to nenosila. Jsem extrémně naštvaná. Dostala jsem pokutu. Já jsem myslela, že jsem si to koupila tu jízdenku, ale prostě v té SMS bylo napsáno, že pokud tu jízdenku chci, tak musím napsat ano. A já jsem to nenapsala a myslela jsem si, že tu jízdenku mám. Takže jsem dostala 9 dní pokutu. Každopádně nic se neděje. It is what it is. 1000 mě nezabije. Chtěla jsem ještě natočit, že mám ten outfit, co jsem si chtěla vzít ráno na ten pohovor. A teďka jdu na Karlovo náměstí. Ne, to asi není Karlovo náměstí. Něco s Karlem. Tady je to prostě tak hrozně pretty. Jakože ty budovy jsou mega nádherný. No, já už jsem tady. Asi se budu někoho zeptat, jako kde tady najdu ateliér. Protože nemám ponětí. Každopádně já jsem se sešla se svojí kamarádkou, Luckou. A jdeme spolu do kočičí kavárny. Dát si nějaký ledový kafe. Do toho, jakože ty vtipný záběry extra nakonec. Jakože bych tam dala nějaký, tomu se nějak říká, ne? No právě. A teď taky přemýšlím, jak se tomu říká. Nevím, jak se tomu říká. Musíme to někde najít, já vůbec nevím, jestli jdeme dobře. Vypadá, možná. Tam jsou nějaký vidličky, no, že to není kočičí kavárna. Dobře, tak něco. No, ale chtěla jsem říct, že jsem byla pozvaná na další kolo v té České televizi. Což nechápu, protože jsem se na to ráno stěžovala, že jsem byla úplně hrozná. Takže jsem nadšená. Jsi to úplně přešla kvůli tomu videu. My odcházíme z kočičí kavárny po minutě, protože tam bylo plno, jakože fakt extrémně narváno. Tak jako kdyby tam bylo hodně kočiček, tak mám radost, ale bylo tam moc lidí na mě. And I don't like people. Takže jdeme do kavárny, co hledá jméno. Ale doufám, že tam taky nebude jako plno. Cože jsi řekla? Že ty stíčí, bo tam no, je dobrý kolik. Tam rozhodně nejdu. Boys, too basic. To nevadí, že je basic. Je výborný. No, tak možná bych to tam dala. Ano, jdem. Cože to tady je? Jak na Vysočině? Tomu klidně řekni. Takže by tam teoreticky mohla být šance, že by šel. No jo, půjde ven určitě.
Jsi taková kočka. Musíme vybělit zuby. Já se tady natočím s hezkým pozadím. Tady s tím pozadím? Ne, tady to. Ne, my se prohodíme, já tě vyfotím tady. Nevím, asi jo, to budou moje lazaně. Jo. Yummy. Teda nevím, jak velkou máme porce, ale Já jsem chtěla nahrát taky to moje jídlo, takže to prvně nahraju a potom, i když asi všichni ví, jak vypadají lazaně. It better be good. Vypadá to jako docela velká porce, tyjo, to jsem úplně nečekala. To fakt je toho hodně. Mně to taky přijde, že to je docela velký, no. Yummy. A je to dobrý. Jo. Máš to dobrý, jo? Aha. 10 out of 10. Okay, taste test. To bude na mě hořký, takže žádný taste test nebude. My jsme se s Luckou rozhodli jít do fitka, což je skvělý, miluju Lucku. Oni to už natáčí. To už natáčím. Okay. Jakože 72 kg je docela dobrý na to, že nechodíš do fitka. Cvič, nevšimej si mě. Abych tam jenom 2 stítky, jo. Dneska je to moc nejde. Tady vedl extrém. Dobře. Asi tam jsem. Tak ještě jednou, no můžeš začít teď. Začni od znova. A teď. Myslím, že už se nic natáčet nebude. Já už nemůžu po těch bulharských dřepech. Jak mi prostě svítí ty moje uši od státy. Jo. Mary. Takže my už jsme zpátky z fitka a jdu se dát sprchu. Dala jsem si malý snack a jdu spát. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Bye!